že stavte lidi u mého dalšího videa a budeme pokračovat našeho dalšího videa už druhého na hru Minecraft. A my to určitě, počkat, zrovna se mi to rendruje, takže to nebude zrovna nejlepší. Takže natočím jenom pár, aby se to tak dlouho nerendrovalo. Mě už totiž nebaví takhle dlouho čekat. Ale jinak budu dělat takový videa, jako jaký se vám budou líbit. To bylo fakt super. To by bylo fakt super. Jaj. Bylo by to fakt super, kdyby jsem něco poseral a musel by jsem od znova. Jakože fakt od znova. Takže já bych to nejradši už vypil video, protože nechci, aby to bylo tak dlouhý, ale nemůžu zklámat své fanoušky. Teda, na tohle se koukají desítky lidí. Ty vogo, já už tady nemám do čeho mám skočit. Jsem čekal, že mě za chvilku nebude mít někdo rád. Všetky já mám skočit tamhle, takže můžu skočit sem? Jo, dobrý. Shit! Bůh! Takže ale... To se furt musím koukat na stopky, to je úplně hrůza. Divnej strom, ale tak se vytěžím, když je divnej. Si udělám asi botičky už. Ať mám krásnou botičku. Teda jakoby botičky, no, to je jedno. Ne, jako na autě, no, vy jste to asi pochopili. Nemyslím na autě, jo, hlavně to. Budeme teda chodit, tyjo, už jsem dlouho nemluvil teďkom, pardon lidi, já teďkom nejsem tak trošku zdravější, ale to se za chvilku uklidí. Je 1 ráno, už je 1:10, natáčím to teda dost pozdě, já jsem natočil ještě něco, ale byl posunutý zvuk, takže první video asi nečekejte, protože bude jenom asi druhý. Už vím, jak se to asi bude jmenovat. No asi jo, další začátek.
Ne, moje dřevo. To je proč mi to zrovna musí stávat, když se ho nakopu. Já si nasekám, no. No vlastně, jsem to dělala vlastně rukama na to dřevo. Tak, a teďko můžeme si udělat něco. Tak to stačí. Tyhle, dneska fakt nějak nemluvím. No, to je jedno, takže my jdeme nahoru a musím si vymyslet speciální pozdrav. Celou dobu ho tady vymýšlím pro vás jenom lidi. Jenom pro vás. Tak víte, co já bych pro vás neudělal. Abyste mi dali jenom jeden blbý like. Aby mi fakt nedáte ani jeden. No to je jedno. Takže tohle. Tak třeba teďka to. No. Tohle já nesnáš. Si udělám asi postavadu. Já mám štěstí. Dvakrát víc spavnování, tak. Takže uděláme strumpáč. Ještě dřevěnej. Jako první se vyspím. Tak, čaute lidi a u dalšího dílu zase zdar.